Přátelé, naším dalším dnešním hostem je mladá herečka Andrea Kerestešová. Dobrý večer. Jsem v první chvíli měl takový pocit a nemusíte odpovídat, když tak to vystříhneme. Ale většinou ten první pocit je správný. Ano. Já jsem chtěl říct, že se mi zdá, že jste se odposledně spravila. Velmi dobré. Jo? Nastala jakýsi pokrok. A co pak? No, priberám na váhe, ano. Z rozumu ubývá. Tak. A to, a tím... Taká životná změna. Ne, já nechci být, víte, já tyhle ty soukromé otázky, já to nechci. Ale možná, že něco nevím a chystáte se mi to říct, nebo... Aha, vy už asi iba čekáte, či vám to potvrdím, to, co si myslíte. No tak to... Pokud si myslíte to, co si myslím, tak ano. Takže ne. Hezky jsi to naznačila decentně a už o tom nebudeme... Lepší se mi to už nepodarí. Ne. Prostě důvod toho. Super. Hlavně, aby se to narodilo zdraví. Ale... A vy jste se mimochodem, to víte, to jako těm médiím neunikne. Vy jste se poměrně nedávno vdávala, že začínám zrovna soukromýma. Není to mým zvykem, jo? Ale že jste se vydala... Ano, vydala jsem se. Vydala. A velmi dobré. Co? Velmi dobré? Tě se vydala? Uh-huh. Ano. Až do Prahy. Ano. Čili Pražáka? Ne, on je Pražák. Ano. Pochází z Bechyně. Z Bechyně, uh-huh. Ano. A vy jste z východního Slovenska. A já jsem to si dobře pamatuju, když jsme si tady před lety spolu takhle povídali, ano. Že jo? Uh-huh. To jste byla ještě nováček v Praze tenkrát, že jo? No, dá se povedat, že hej. Ano. Teda jsem už staráček. Staráček, to je jako kajakáček, to je, tady vymýšlíme nový slova. Ale tak jestli si to dobře pamatuju, tak vy jste, váš první film byli Rafťáci. Ano. Že jo? Uh-huh. Ale já jsem tady s několika vašima kolegyněma poměrně nedávno řešil problém, jak si příjmení, když se herečka vdá, jestli teda, některý, víte, jak to řeší některý? Některý to řeší tím, že prostě jenom ještě jim přibude jedno příjmení, jako. Rozumíte mi? Vy se teda jmenujete pořád Kerestešová? Ne, já se volám momentálně Růžičková. Já jsem vás blbě ohlásil? Ano. Ale nechcela jsem vám do toho kecat, vy jste tu šéf. Vy jste Růži, a, jako, a to jsme řešili s těma herečkama, že jako normálně by třeba to taky mohlo jít tak, že byste se mohla jmenovat Andrea Růžička Kerestešová. Byla ta možnost, ale přišla mi dost blbá. Mně taky, proto se na to ptám, čili vy jste Růžičková. Ano, a není to pro herečku trošičku, jako, že všichni vás mají jako zaregistrovaný režiséři a tohle to jako Kerestešovou a teďka nejenom Růžičková. Není to trošku handicap, jako takhle změnit totálně příjmení v plném běhu? Tak ono to všetci tvrdí, ale já se snažím v životě nerobit to, co robí všetci. A tak vždycky zkusím něco nové a potom si hovorím, co se asi tak stane. A ono se vlastně staly zatím iba pekné věci. Ano. Takže velmi to neriešim. A v podstatě já jsem já. To jsem se vlastně vnútorně nezmenila. A keď si zoberete, já nevím, nějaké časopisy, alebo film, alebo seriál, čokoľvek, tak to, co predává, je v podstatě moja tvár, alebo vlastně to vizuálne. A ano. To je stále isté, iba možno trošku staršie. Ano. Ale tak jako nakonec zvyknou si, ne, na Růžičkovou. No, jako... dúfam, verím v to. Ano. Pokiaľ to začnú ľudia používať, ano. Tak... No, ode dneška možná už... Dúfam. Že jo, přepisujou, jako v mobilech si vás mění z A vy jste nebyla ani Keresteš, vy jste byla Kerestešová, že jo? Kerestešová, ano. Ano. A to je nějaký maďarský jméno? Původ je maďarský, znamená to v preklade kríž. Bol so mnou veľký kríž, teraz už iba kvitnem. V překladu Kerestes je kříž? Kerestes. Kerestes? Myslím, že Kerestes. Aha, já myslím, že ke dveř. Nějak jako ten původ je jakože kříž, že křížová v překladě. Ano. Tak a ty Rafťáky jsem chtěl. Ano. Jo, tam to byl váš první film. Ano, to je 10 rokov dozadu.
10 roků dozadu. Mimochodem, jste jedna z mála možná hereček, která nemá žádnou hereckou školu. Že? Nemám, mě nevzali na herectvo. No a cítíte to jako handicap, že by vám chybělo to herecké vzdělání? Právě že naopak. Já to vnímám vlastně jako taky dár, že jsem nemusela ani studovat a pozrite, kde jsem. Ano. No dobře, a v průběhu třeba jako let jako necítila jste potřebu se teda někoho, kdo má damu, zeptat, jestli tohle máte dělat takhle nebo takhle? Já jsem se jich pýtala, samozřejmě všetci nějakým způsobem radia, ale potom mi aj pár režisérů povedalo, že je vlastně fajn, že nemám to damu, protože nemám naučené herectvo. Že ano. To herectvo je civilné. Ano. Tak pokud se jim to páčí, zatím to funguje, tak proč ne? Ano. Diváci si myslí... Pokud mi to žeru, tak... Žeru. Diváci vás mají ve většině nepochybně zafixovanou jako postavu z toho mnohadílního seriálu Vyprávěj. Že jo? Já jsem to celý jako nestačil sledovat a tam byste nějaký musela stárnout, jestli se nepletu, že jo? Ano, já jsem vlastně končila Vyprávěj, že mi bylo 60 rokov. Ano. No a tohleto stárnutí, jako jak se to dá bez damu zvládnout? No, to jsem vám rozprávala. V té době jsem se vlastně i zoznámila s mojím teraz už manželom. On to mal najťažšie, protože tím, že jsem tam hrála starou a ještě k tomu choru, tak jsem se nějakým způsobem musela vždycky zdevastovat. Tak jsem to robila tak, že jsem chodila na večírky. že jsem například vlastně povedala, že idem volna, že príjem možná až nad ránom. Ano, zdevastovat, aby jsem měla trošku kruhy pod očami a tak. Ano. To vlastně náramně funguje a potom to velmi hradně musíte. Jde to samo. Ano. Jinak já vím, že jste z východního Slovenska, dokonce myslím, že i z dědiny, že jo? Z Hlinného. Co? Obec Hlinné. Obec Hlinné, to nebude velký, že ne? Tak ako se to vezme, 2000 něco obyvatelů. Ano. Čili venkov slovenský, no. Východoslovenský venkov. Ano. Vidiek. Vidiek. Je to slovenský, obec. Abyste mě rozuměli, Vidiek je slovenský venkov. To byla i skupina, taká ještě asi... Čehunům překládám. Dobrá, dobrá, by rozuměli. Je to obec a ona je vlastně spolky romská, možná je víc, protože 51% obyvatelů jsou Romovia. Tíhle ty vaší vesnice? Jo. To si myslím, že i ty koreně tam budou nějaké. Vaše? No určitě. Někde nějak dozadu? No. Asi myslím, že aj Růžičkových budu určitě, takže já hovorím, že se spojují také dva staré cigánské rody. Takže nevím, co to bude. Víte, ale co mě utkvělo, já nevím, ono to bude možná 5-6 let, co jsme tady takhle spolu zblízka hovořili, že vy jste tenkrát, jak si vyslovila takový svůj sen, že byste si přála, pamatujete si co? S těmi kozami. Mám jich večer. Čehunům dopovím, jo. Že byste si přála umět podojit kozu. Takhle to bylo. Že jo? Splnil se vám sen, už jste si podojila? Ne, už jste. Už se vám to podařilo, nebo ne? Nebo těch několik let pořád na to myslíte? Já si myslím, že za pár měsíců si tu svoji kozu podojím. Ale ne, dobře. Já tak decentně to odvádím, prostě je to, no, víte, co myslím? Ano, vím, zvěratka. Zvěratko. No. Podojila jste? Nie. To sami nepodarilo. Prečo? Nějak jsem nemala příležitost. No tak v Praze na kozu těžko narazíte, ale jestli jezdíte a vracíte se k rodině do vašeho Hlinného, tak tam přeci jako musí jako to být jako dostupnější, ne? Je to dostupnější, ale nie je to samozřejmost, protože aj tie obce na východnom Slovensku se tak globalizují, takže už tam máme různé vlastně velké obchodné centra a těch kôz ubývá. Ano. Ale já jsem tě... Kozy chcela z toho důvodu, že mi přijdu roztomilé, že oni vlastně se vždycky usměvají, že oni vyzerají, že a mě to přišlo strašně optimistické. A zároveň vlastně je super, že žeru tu trávu, ale teraz už bych chcela ovce.
Protože ovce jsou jako sekačka, protože kozy zožerou aj to, co je vlastně dobré, že si vypestujete stromčeky a podobně, ano. Ale ovce kosí iba trávičku. Ano, takže až raz bude ten dom a ta velká zahrada, tak asi ovce. Asi ovce. Ale možná za 10 rokov.